Takže ahoj, tady Sláva, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude Minecraft, ale uhlí je OP, takže můžeme jít na to. Spavili jsme se tady a já se nedělám srandu, to je jakože nějaký divný. Tady je jedna vesnice a tamhle je druhá. What? To nedává smysl. Ok. Takže můžeme jít teda na to. Začneme tím, že si půjdeme natěžit dřevo. Takže jo, natěžíme dřevíčka. Trošku jsem přenastavil nastavení, jak zní mikrofon, takže napište do komentářů schválně, jestli to zní líp, nebo jestli to mám dát, jak to bylo v předchozím videu. Tak jo, doufám, že tady to video nebude nějak extrémně dlouhý, pevně doufám. Tak, uděláme si krumpáč, vytěžíme to. A půjdeme najít nějakou jeskyni, asi, ano, no, tady máme jeskyni, ok. Uděláme si kamenný krumpáč a pak se uděláme všechny kamenné další věci, ok. Hele, už tam vidím uhlí, takže výborně, já si jenom udělám meč. A sekeru s lopatou. Hele, vyšlo mi to přesně. Já jsem to reálně nepočítal. Vod. Ok, tak to je asi nějaká náhoda. Tak jo. Tak. Ok, a máme tady první uhlí. Ok. Čau. Tak já jsem se reálně lek. To byl normálně jumpscare. Ok. Nejsou tam další, doufám. Ale tady hodně ironu. Tak jo. O, oh, torčky, let's go. Dostali jsme, máme torčky. Počkej, já se zapnu smooth lighting. Ne, to nebylo. He, tak se to tady rozsvítíme, aby se nestalo to s tím creeperem. A můžeme to tady rovnou takhle rozkoumat. Jsem v 1.17, takže předpokládejte, že tady nebudou ty masivní kejvky. Jo, a tady pak už je, láva. Ok. Čau. Ok, jdeme si vytěžit všechen ten ostatní koul. Já jsem zjistil, no já nechci sprintovat, já nemám to. Maso nebo nějaké jídlo. Ok, uvidíme, co dostaneme. Už máme, kolik jsme dostali těch torček, já už ani nevím. Ok. Postel a knížka. Aqua Infinity, ok. A máme postel, takže to je dobrý. Jo. Ok, Unbreaking 1, já už jsem se lek. Ok, s tím teďko ještě těžit nebudu. A uhlí, výborně. Takže, oči, já se to tady rozsvítím. A já bych šel těžit dál, takže máme tady hodně zajímavých věcí. Máme tady diamantový krumpáč, takže to je zajímavý. Tak já jsem reálně nečekal, že získáme jako diamantový krumpáč ze začátku, jo, ale tak... Nikdy nevíš. Ok, kopr asi potřebovat nebudeme. Ale chci si udělat full iron armor, takže tohle potřebovat budeme. Ok, já se musím natěžit nějaký stone, no, kopr stone, to je jedno. Tak. Tak natěžíme se tady všechny ten iron. Tyjo, hodně ho je tady. Tyjo, už budeme mít za chvíli 24. Tak rychle, proč je všechno tak rychlý? To je nějaký... aha! Tady toho já jsem si předtím nevšiml. Ježiši Kriste! No tak to bude zajímavý teďko, no. Už mám 24, let's go. Já se je tady nějak nechám vypejkat asi. Si udělám pec. Čekej, na to potřebuju 8, jo. Ok, udělám asi pec. Tak. A dám si to vypejkat. Tak jo. Pavouku, ne. A ahoj. A oni fajtí. O. Tak já potřebuji stone nějaký, abych to zadělal. O, on ho porozil, chudák pavouk. Ok, ten šíp je nějaký. Ok. Tak jo. Co dostane? Ok.
Project All Protection 4 a další postel. Děláš si srandu. OK. Já jsem říkal, že tady to bude op. Ne. Ty vole. My už máme elitru. Ježíši Kriste. Potion of Night Vision. OK. Další look. Jo, trošku lepší. Tak počkej. Můžu je spojit? Na to bude města 4 a naopak? Počkej, je to naopak? Nebo... Jo. 4 levely. OK. To je Unbreaking, takže to bude... ale to je dobrý look. OK, Unbreaking 1, to je to, nevím, jestli využijeme, ale... OK, TNT, boty! Boty. Projectile Protection 2, OK, skeletoni, be dead. OK, ale máme konečně tady štít. Potion of Night Vision, to si dám někam do inventáře. Já se tady udělám díru na něco, co jako nebudu potřebovat, takže dejme tomu například Gunpowder, teďka nebudu potřebovat. A to všechno. A krumpáče tady ty. Tak. Tročky, let's go. A další štít, OK. Ten úplně nebudu teďko potřebovat. Crafting. A další pec. Vypekal se mi to už. Ne, tak já dám půlku takhle sem. Výborně. OK, crafting. Máme druhý už. OK. OK, nějaká knížka. Jo. Další Potion of Night Vision. Nádhera. Počkej, my už máme tři. OK. OK, co to je? Impaling. Oh. Jestli budeme mít Trident. Jestli budeme mít Trident, tak to bude mega. OK, knížka další. Co to pak to je? Bane of Arthropods 3. Výborně. Já bych měl, já asi teďko půjdu na chvíli botičky. Curse of Binding. Počkej, já nechci mít na sobě letru, co dělám? OK, co dělám teďko? Enchanting table! Let's go! A máme čtvrtý level. OK, já už to dokopu. OK, máme kolik štítů, já už ani nevím. Já si nechám jeden, ale reálně jich nepotřebuju 300. OK, Sharpness 1. To Aqua Infinity, jakože Pain of Arthropods úplně nepotřebuju, tady to taky ne. Aqua Infinity, jakože... OK, já vím, že jsem možná někoho urazil, jo, ale... Můžeme zkombinovat luky. OK, ne, takhle. Výborně. OK, teďko máme pořádný luk. Teďko nepotřebujeme už crossbow. Tak. OK, mám další Potion of Night Vision, děláš si srandu, já normálně můžu pít, ale k ničemu. Počkej. Jo, nemáme chestplate a helmu. OK, výborně. OK, zničíme si to. Ale ten look se chci dát nějak, jako abych se v tom neplet. Tak. A půjdeme si pro nějaký dřevo, aby jsme si mohli dávat ty věci do čestky, protože podívejte se, jo, já už mám skoro úplně plný inventář. Ale jak jsem říkal, uhlí je OP, OK, mám elitru. A já ani nevím, jak dlouho natáčíme. Natáčíme 9 minut, jo. Máme elitru a půlku diamond armoru. Tak to je reálně... To je extrémní, hele. Tady se natěžíme nějaký dřevo. Je třeba tady ten strom, ten se mi líbí. Iron golem. OK, zkusíme ho zabít s tím lukem třeba. To by mohlo být zajímavý. Počkej, ale já se musím něčím vystavit. O, sepečka. Já jsem se něčím vystavit, takže použijeme dřevo. OK. Kde, kam šel? OK, tady je. Tak jo, pojď sem.
To bude asi moje nejrychlejší zabití golema, co jsem kdy udělal. No jasně. Co to bylo? To bylo na kolik ran? Já už ani nevím, kolik to bylo šípů vůbec. 10. Brrrr. Tak to bylo jinak rychlý, hej. Vt. Hej, kytičky nepotřebu. Tak jo, když máme teďko dřevo. Ale už bude noc. Když máme teďko dřevo, tak se budeme moct vrátit zpátky do naší jeskyně. Ok, ale ještě předtím se zabiju nějaký moby, abych měl masíčko. Protože chci masíčko a potřebuju masíčko. Ok. Tady máme ovce. Hodně ovcí docela. Takže ty zabijeme. Pojď sem! Pojď sem! Oh yeah. Děláš ty... Aha. Minecraft je díky moc. Co tam dělá creeper? Ok. Co tam dělá creeper? Já reálně nevím, ale... Ok, nechme ho žít. Ok. Ok, ta noc je nějaká... Jo, to je ten night vision potion. Ok, jdeme se vrátit do naší jeskyně. Ještě zabiju cestou... Bum. Ne, umři. Ne, creeper, čau, šuč. Já nic. Tam je skeleton. Jo, já mám vlastně štít, takže... Počkej, kde to bylo? Tady. Čus. Počkej, já se na něho počkám. No, já jsem až moc blbej, tak jo. Tak jo, já až moc blbej. Blbej. Ok. Tak jo. Půjdeme to tady dál prozkoumat. Aby jsme získali víc uhlí. Ok. Čím se přest... Jo, čestku. Čestka. Kročky. Udělám si tady dvojitý crafting. Udělám si asi dvojitou čestku. O, ona je vánoční. Let's go. Ok. Tak jo, dám si sem všechno, co úplně jako teďka potřebovat nebudeme. Jo, počkej, já si můžu udělat pak nástroje ještě. Tak jo, tak to jo. Počkej, já tady si udělám takhle. Vypece. Ok, dáme si sem postel taky. Protože je noc. Ok. Dáme si sem další věci. Anvilku si sem taky položím, dejme tomu. Jo, enchanting, no to ne. Tak, štít mám, takže takhle. Masíčko si nechám vypejkat tady. Takhle. A uděláme si nový nástroje, takže meč, sekeru, sticky a lopatu. Jo. Já jsem byl chvíli úplně zmatený. Tak jo. Jeden crafting si ale budu muset vzít asi sebou. Tak. Ok. Masíčka. Tak jo. A nějaký bloky si natěžíme. Vidíte, že on není ani ze 3/4 rozbité, jo, ten krumpáč, by the way. To je extrémní, reálně. Že jsme takhle získali ze začátku diamantový krumpáč. Ok, to, já už jsem si myslel, že jsem si vzal torčky, uf. Ok. Iron. Pavouk. To se mi nelíbí, ale tak. To je jedno. Já začnu zase tady. Ok, já ho budu muset zabít. Ahoj. Výborně. Tady bude uhlí asi. Ne, já nevím. Já to nemůžu předpovědět. Ok, tady to vypadá... Tak nějak, že by tu mohlo... Ok, tak nic. To jsem hezky zakřik, hele. Tak jo. My jsme měli 3, já myslel, že jsme měli jenom 2. Aha, tak to jsem jenom asi špatně viděl. Ok, ten iron si vytěžím teda. Jakože, ok. Jakože ho asi úplně potřebovat nějak extrémně nebudem, ale why not? Když můžem, tak to uděláme. Zkusíme taky získat
Aspoň stack ironu třeba, nebo něco. Ují, a tam je potom ten problém, že z uhlí, že jo, nepadá uhlí. A jakože chápeme se, já potřebuji vypalovat. Co pak to tady máme? Uhlí. Uhlí, hodně uhlí, OK. Tak já to tady ještě trošku osvětlím nějak, ne? Trošku. OK, to jsme asi našli nějaký cave systém nebo něco takového. Okay, to se mi líbí. OK, hned jsme dostali Sharpness 5, knížku a Efficiency 4. OK. OK, díky za krafták, za krafták, už mám zase dva. Campfire. OK, zase nějaká kuše. Totem of un... OK. Smithing table, dva za sebou, OK, OK. Totem of Undying, oh můj bože. Oh můj bože. OK, výborně. Takže už máme Totem of Undying. Máme tady tu pec. Už nevím, jak se jmenuje. Zlatý jablko a další tapec. OK, tak my už máme tři zlatý jablka, to si děláš srandu. Torčky, čestka, let's go. Oh, Netherite! Co? Dva? Ty vole, tak to už je jako... Co? Hold up. Hold up. Já jsem... OK. OK, já jsem se reálně lek. OK, potion zase nějaký. Helma, let's go. Unbreaking 2, tak to je nice. OK, kuše, piercing 1. Ty kuše nepotřebuju, takže ty si pak vyházím někam. Tak jo. Bude tady někde uhlí. Budím tady někde uhlí. Ne. Čauky. OK. Jo, tak tamhle. Fajtí asi proti sobě, očividně. OK, ty tam radši nechám, ježiši. A 30 torček, jo. Tak to jo. Tak to jo. OK. Já jsem teda už úplně ztracený, úplně ne. Úplně ne, naštěstí. OK. Smithing table, torčky, let's go. Meč! Meč! Let's go, ale taky docela jako hezký enchanty, hele. Neříkám nic. Šípy, ty budeme potřebovat. Kalhoty. Diamanty! OK, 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 já si nestěžuju. Já si nestěžuju, OK, my už nemáme místo. Fire aspect, why not? Hele, vyhodíme něco, co třeba nepotřebujeme, jo, tady si uděláme díru. Hle. Tak, úplně nepotřebuju stringy, blast protection, why not? OK. Potion of Night Vision zase už jako to už reálně vůbec nepotřebuju, ten cíl si můžu udělat. Grindstone, ten nevyužiju. Fire Aspect, tohle nepotřebuju. Já už reálně ty Night Visiony prostě nechci, OK. Campfire, Quick Charge nepotřebuju. OK, čestku tu máme. Jo, a teď už se nám zase uvolnilo místo. Výborně. Tak jo. Už se nám uvolnilo místo, takže to zadělám. Tak jo. A jdeme těžit dál. Zase campfire, OK. OK, OK, co spadne tady? OK, torči, to chci. Ale nechci toto. Teda to chci. Ale, bro. OK, co jsem vyhodil? Jo, campfire nechci. To je všechno, asi. Doufám, OK. Ještě jo, já jsem tady viděl cestou hodně ještě toho. Yes. OK, máme dva enchanting table. Výborně. Já koukám jenom, co tam spadne zajímavého. Točky, jo. O, XP lahvičky. Jenom tři, nebo kolik, ale to jedno. Jde OK, to byly nějaký... OK, buď jsem měl už hodně levelů, anebo... OK, další to tam, děláš si srandu. Xka. A docela nice. Docela nice X. OK, lopata, lopatka.
Efficiency 2, to je slušný. OK, co dělám? Tak jo, tady bude zase díra na to, co nepotřebuji, takže tak. Speedstore check už asi, OK, co, já jsem slyšel kroky, ty blbej netopíre. OK, postel máme. Emeraldy, to můžeme pak s nima tradovat, takže Night Vision ne, to už reálně nechci. Enchantment table máme už. OK, ještě něco tady. Totem of Undying, ten si vezmu takhle to. A OK, ještě jsem tady, myslím, že jsem tady viděl ještě uhlí. Jo. Oh yeah, šípy. OK, já tady nevidím. Tak jo, či já se to budu muset vystavit. Ty postel nepotřebuji reálně. Proč mám furt postele? Kdyby si mohl vypnout třeba, že já nechci postele. Další elytra! OK. OK, my máme 3 elytry. Máme 3 blbý elytry. Co s nima sakra udělám? Vůbec nevím. Postel nepotřebuji, Night Vision nechci. OK, já jednu musím vyhodit, bohužel. Anvilku, hele, tuto taky máme, furnisky. To je asi všechno, OK, jdeme těžit dál. Já budu, víte co, já budu sbírat elytry, OK? Já už na to nemám. Už na to totiž vůbec absolutně nemám. Takže já budu sbírat prostě elytry. Budeme sbírat elytry. OK. Jo, blast furnace. OK. Tak to normální furnesky nepotřebuju. Já budu sbírat elytry. Budu elytrový král. Ještě něco, co nepotřebuju. Hele, diamanty neříkám, že nějak extrémně potřebujeme, jo? Normálně, ale v normálním světě, kdybych tady to udělal, tak já bych dostal takovej hejt normálně, až bych vybouch. OK. No, botičky, Frostwalker, OK, to úplně nepotřebuji. A knížka, Punch 2. Ten na luk, že jo? Jo, já bych měl Punch 2. OK. Proč ne? Tak jo, tady ještě uhlí. TNT. OK. Štít. Crafting table. Enchanting table. Já to prostě budu nišit, dokud tady nebude něco. Lopatka další. Ender perla. Let's go. Efficiency 1. Tak to mám lepší. Počkej, bottle of to si vezmu. Let's go. OK, Ender perlu jednu asi úplně nepotřebuju. Tohle taky nepotřebuju. Tohle taky určitě nepotřebuju. Další štít ne. Nějaká ještě věc, co nepotřebuju. Ale mě se postupně jako mega zaplňuje inventář. OK, nějaká sekerka. Efficiency 2. Why not? Proč ne? Tak jo, tady to tady vyhodím, co ještě nepotřebuju. Hele, TNT nevyužiju, takže... Panžvel si dám na luk. Ještě něco? Jo, štíty. Štíty, samozřejmě, že štíty. OK. Hodně toho uhlí tady ještě máme, takže... OK, další elytra. Další meč. Smite 3. Proč ne? OK, další elytra. Nádhera. Zlatý jabko. Čtvrtý už. OK. OK, tady další meč. OK, já se potřebuji zjistit, co to je za meč. Bez toho, aby... Všechno se bral. OK. Sweeping Edge 2. OK, to nechci. Power 2. Já můžu mít Power 3. Tak to jo. Multishot. Ne. Campfire. Ne. OK, já už mám plný inventář, lidi, já se vrátím. Domov, sladký domov. OK, vrátíme se tady všechny naše elitry, úplně, bom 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 bom
Takže smite 3, to si dáme na tohle. Luk, power 2, to budeme mít power 3. Pak punch 2, fire aspect, why not. Dáme se ještě sharpness 5 tady na ten meč. Na to si můžeme dát efficiency 4. Jo, tak už my jich máme 5, tak jo. Tak jo, tak jdeme tady to dělat, takže. Fire aspect. Jo, já nevím, jestli se smitem půjde dát sharpness, ne. Bohužel ne. Bohužel to nejde. OK. Tak jo, a tady na toto si můžeme dát tady to. Jo. Tak. Můžu, počkej, power 2, OK. Máme power 3. Fire aspect. OK, a my už nemáme levely. A kdybych chtěl dát na look punch, tak by to stálo ještě víc. Tak jo. Ale já bych si tady toho klidně udělal série, jako. Neříkám nic. Jestli chcete, abych si tady toho udělal série, tak určitě řekněte. Tak, jak dlouho natáčíme? 26, ty vole. Hodně pod tlakem. OK. Tak jo. Takže tady to by asi bylo všechno pro tady to video. Já doufám, že se vám líbilo. Já ještě vydám dneska, nebo nevím kdy, ale vydám ještě druhý part. A jestli si tady toho chcete udělat sérii, tak mi napište. Čus!